Předvánoční čas jsme si přišli z Click TV příjemně do pražské Tip Sport Arény, kde už za malou chvíli vrcholí půlnoční turné zpěváka Václava Neckáře. Jako exkluzivní host s Václavem Neckářem vystoupí zpěvačka Marie Rotrová. Noční turné legendy české populární hudby Václava Neckáře začalo v pondělí v pardubické Čes aréně. V úterý se přesunulo do Plzně a dnes vrcholí koncertem v Tipsport aréně v Praze. Návštěvníci koncertu uslyší naživo nejen půlnoční, ale evergreeny jako Stín katedrál, Tu kytaru jsem koupil kvůli tobě nebo Čaroděj dobroděj. Václava Neckáře doprovodí kapela Bacily a chlapecký sbor. Exkluzivním hostem půlnočního turné je zpěvačka Marie Rotrová, která v loni absolvovala poslední velké turné ve své úspěšné kariéře. Projdem spolu stovky cest a budem snídat světa věst, čím si budem náš svět zranitát. Až budem vědět, co jsme zač, pak zaženeme rychle pláč. Doprovodu kapely Bacily Marie Rotrová zaspívala hity jako Láska, Kuň bílý nebo Řeka lásky. A s Václavem Neckářem si společně zaspívala i Purpuru, klasiku od Jiřího Suchého. Nevím, na příští reportáž se můžete těšit už zítra, kdy z Click TV zavítáme na koncert proti konci světa do pražské Inchaba Areny.